A pojď do toho, kluku! Já bych poslední cigáro samozřejmě už to točí někdo. To je jedno. To se pěš, to už běží, to už běží. Tak můžete. Třeba podpora. Díky káfu. Nebo já si tě vyspůl. 4, 3, 2, 1, start! Dobrý! Perfektní! Ale on měl pravdu, no. To je portlet. Kdyby byl možná lepší, Koleno do dohledí, jo. Jsem ještě na klíč. Taky to vydáka. Počkej, dám šorku! Počkej, šorku! Ty čo, bacha rákos, bacha rákos je zde. To byla jaká žába. To je příjemně, já tady zůstanu. Hele, kdybyste nevěděli, že jsem s pivem, tak jsem to nekruji. Ale já ti donesu kus polystyrénu a budeš si zpívat. To ne, polystyrén ne, ten je od 10. Whisky! Whisky! Whisky, chytej! Ahoj Smoty, to je pro tebe, víš? Pro toho týpka, co s náma hrál, který vlastně nestíhal. Ale díky, že jsi byl takový kámoš. Vás povědej čau. Horní dubenky, ole. To nedělej. Ne, granáta ne, protože já jako napíš bych chtěl, ale to by projel. Děkuji všem přítomným a pro ozdravu trošku opice. Umej si to vystat, jo? Prdele, máme kaštery, protože umyl právě na záchodě. Před týden jsem měl boty od blata, dneska od vody. Nasrát. Podívej, to je tohleto přesně. Cihla. Co, to si dáš do kalhot? Čurák se podřel, vole. Tady další cihla. Dobře, to zub. To je šamotka, vole. To je 60 korun. 60 korun. 60 Tady bere to do auta. Ale počkej. To je do auta, to je zaplacený benzín. Práci mám celou paletu čuráku. Aspoň 2, 3, aby jsem byl zkusil. To nejdeš. To nejdeš. A podívej se, vole. No teď já taky jsem a pojď, tady mám zranění. A to koleno, co to máš s tím kolenem? Ne, dobrý, já odlízku už mám. Ukáž, jak jsi říkal? Ukáž ty trenky. Cihlu. Já to je zbytečně rozpůlovat na půl, ne 30 za 30, vole. Já si nechám pro sebe, vole 60, vole. Že bychom to tam šoupli. To nejde přestat, jako, to nejde. No ono to původně mělo být proti proudu, no, ale jakož neumíš proudy, tak to je v pohodě. Já jsem říkala, že budeš úplně dorvaný. Oplásání z války. Dobrý, to je dobrý, to fakt zabijá. Já jsem tady vole viděl. Ale mě v té vodě furt. Až mi bude hodně zbarát, tak nebudu vás hasičem. Já tě chci vidět zítra na noční, jo. Já jen boj, ty nebo zmrznu. A tenkák, vole. Hele, počkej, ty tady nech, vole. No, vemu. Tady jde nerozkrade, protože legendárky nikdo nerozkrádá, že jo? Má jako na potom. Já musím trošku zatáhnout hrudník, aby si nemysleli, že jsem šustej, vole.